Všecko. Nenatáčej, to je to vadí. A co přesněji? Hej, tak památky, mekač, KSko. Co myslíte, že se vám bude na Brně nejvíce líbit? Já nevím, asi... No, hrát. Nevím. Kdybyste se chtěl podívat v hradě Špilberk? Nevím. Do nějaké tajné místnosti. Zase šéf. We have made our mistakes over. We have gone up and down, over and over. Tak, co se vám nejvíce líbilo na dnešním dnu? Maňovka. Nákupnice. Co, na co den Špilberk, co se vám tam nejvíc asi tak? Já. Co říkáte na kapucíny? Úžasné. Co se ti dneska nejvíce líbilo? Chodňák. Co na hradu Špilberk, co ti tam nejvíce líbilo? Asi věznice a mučír. Co říkáš na kapucíny? Jsou strašně malý. Co říkáš na co? Jo, tušku. Attention bar. To asi tak všechno. Jak se líbí hodnotíš? Dobře, nebyli jsme ve škole. To je všichni. Co se ti nejvíce líbilo? Hrad Špilberk. Dobře, co se ti tam nejvíce líbilo? Mně se nelíbily ty legendy. Co říkáš na kapucíny? A tak kapucíni, tak nevím, co bych o nich měl říct. Zajímavé určitě. Co říkáš na Vaňkovku? Co na co? Na to. Jo, na to zařízení. Protože je to takové divné. A co jsi sloupil tam? Zajímavého. Koupil jsem si pití, ale to jsem si koupil v Tesco, takže to je. Díky, no. I betrayed our trust. No, dále. Tak co, panoši, co se vám nejvíce líbilo? Mně se nejvíc líbí tady ten nápad, jako jsme se vrátili pořádku tady, ale jinak, jo, byli jste dobrá třída, nebo byli dobré třídy a bylo to super. Asi bych řekl, že nejlépe nám bylo ve vězení na moře. Na co byste se chtěli ještě podívat? Ještě to, co jsme nestihli, a to je ten Petrov, který dostal. A co se vám nelíbilo? To se nelíbilo, no možná někdy ten řev v autobuse, jako ten, co, neříkám zpěv, ale řev. Jinak si myslím, že jsme to zvládli dobře a že jste byli dobrá skupina. A co říkáte na Venkovku? Na Venkovku. Vaňkovka. Tak já už to znám, jako mě už ty obchody, jako, já se tam dám kafe, mě to stačí, jako, obchody ani tak nemusím. Děkuju. Na dnešním. Co se mi dneska líbilo? No celé Brno a počasí. Na co se budete chtít ještě podívat? Příště více času na Petrov, na katedrálu, do muzea. A co se vám nelíbilo? Co se mi nelíbilo? Nepořádek v autobuse. Po našich dětech. Jo? We didn't try this time. We didn't even try to make things right this time.